pro všechny ty tři kostelíky, které dneska uvidíme na kosteli. Další věc, ta stavba je přestavbou stejně jako u vlastně celé té skupiny kostelů, tak je přestavbou staršího stavu. Tady fungoval gotický kostelík a ten gotický kostelík nějakým způsobem asi nebyl stavebně v pořádku, ale hlavně byl malý. A bylo potřeba ho rozšířit. Ten gotický kostelík máme dochovaný poměrně jako velké míře, protože celý ten presbytář, včetně té věže, tak je původně vlastně gotickou stavbou, která v místě toho vítězného oblouku se původně otvírala do kněžiště, které už tady nemáme dochováno. A na místě toho kněžiště tak je přistavená ta loď, čili jsem ten úplně otočil tu dispozici toho kostela. Vytvořil tady celek, který působí na první pohled trošku neorganicky možná, ale myslím si, že jenom pro toho, kdo tam tu neorganičnost se cítí zde zároveň, když vstoupíte do toho kostelu, tak to působí neuvěřitelně kompaktně a když si obcházíte ten kostel, tak vám to vůbec nepřijde jako zvláštní. Patří to k sobě, dokonale to k sobě padne. Ten prostor té lodi tak je v podstatě centralizující. Tady jsou ty niky, které i utváření toho zrcadla na té stropě, tak tohle všechno je uděláno tak, že když vstoupíte do toho prostoru, tak tady cítíte jakési silné místo uprostřed. Není to klasický podélný kostel, tak jak je známe třeba z toho středověku. A ten kostel se dochoval poměrně autenticky, samozřejmě s tím, že ta výzdoba, ten mobiliář je mladší, protože řada takovýchhle realizací tak probíhala skutečně desítky let a oni měli představu, že to staví na dalších, já nevím, 500 let nebo 1000 let, takže neměli problém s tím ten kostel vybavovat třeba 100 let, vůbec ne. Ten kostel, to jsem neřekl, ten kostel, projekt na ten kostel tak je z roku 1714 a ten kostel se stavěl takhle, roku 1722 byl svěcen. Přičemž to svěcení zpravidla znamenalo i dokončení první fáze výzdoby.